Na žďárských základkách výrazně narostl počet odkladů, ovlivní místa ve školkách. Nové kamery a záznamy z kamer. Jak dopadne další bystřická žádost o dotaci? Studenti gymnázií bodují v oblasti vědy i sportu. První únorové zpravodajství televize Vysočina začíná právě v tuto chvíli. Nakoukneme do dění ve všech třech velkých městech našeho regionu. Začínáme však ve Žďáře nad Sázavou. Hezký dobrý den. Letošní zápisy budoucích prvňáčků na všech čtyřech žďárských základních školách přinesly překvapivé zjištění. Podle předběžných čísel má získat odklad téměř o 20 dětí víc než loni. Pokud se číslo potvrdí, ubude i míst ve školkách. Odklad školní docházky se stává celorepublikovým trendem a stále více rodičů posílá děti do první třídy až v 7 letech. Odklady se v posledních letech ve Žďáři týkaly asi 40 dětí. K jednorázovému poklesu došlo v souvislosti se spoplatněním odkladového roku ve školkách. Pak se ale čísla opět zvýšila. Rodiče se určitě snaží dát domů tomu dítěti na tom začátku, aby jsme tím nezadělali tomu dítěti problémy v té jeho dospělosti, v tom dospívání, protože pak prostě se najednou jakoby ty jeho kamarádi už budou na základní škole a on pořád prostě bude ještě na té základce. Rodiče musí pro odklad školní docházky doložit potvrzení od pediatra, který posuzuje hlavně fyzickou zralost, a z pedagogicko-psychologické poradny. V poradně se zkoumá rozumová a sluchová úroveň těchto dětí. Třetina určitě by to zvládla v klidu. Možná by tam bylo potřeba trošičku většího vedení ze strany pedagoga. Ta druhá třetina možná by to bylo s lehkými obtížemi a možná ta poslední třetina by mohly být nějaké větší obtíže v tom smyslu, že jde spíš o tu domestikaci v té třídě a v tom kolektivu. Důvodů, které vedou rodiče k žádosti o odklad, je podle oslovených odborníků celá řada, ale ne všechny jsou zřejmě nezbytně nutné. Potvrzují to letité zkušenosti pracovníků poradny i psychologů. Tíha rozhodnutí je ale nakonec na rodičích. Dneska ty rodiče mají obrovské množství informací. Získávají je z různých zdrojů. A možná tak trochu se o ty děti až někdy v některých případech přepečlivě starají, čímž jim neublíží, ale možná trošičku je nevedou k takové té samostatnosti, kdy nás hodili a šli jsme a někdo se neptal, jestli jsem zralý nebo nejsem zralý a prostě jsem šel do první třídy. Právě v těchto dnech probíhají v mateřinkách takzvané depistáže, to je testování přímo ve školkách na základě požadavků učitelek nebo rodičů. A právě ve školkách se nárůst odkladů může negativně odrazit, i když v případě prodlouženého pobytu ve školce platí rodiče dítěte normální školné. Chtěli bychom vzít o ten počet dětí méně. To znamená, že by to zkomplikovalo těm tříleťáčkům život, kteří by chtěli přijít k nám do školek. Nemohli bychom je prostě přijmout. Poslední termín pro žádost o odklad je na konci května. Poté budou známá definitivní čísla, která se ale podle zkušeností od předběžných hlášení rodičů příliš neliší. Bystřičtí chtějí bezpečnější město. Rozšiřují kamerový systém a plánují i nákup záznamového zařízení. Policie tak bude mít přístup k uloženým datům z kamer. Zatím se totiž vysílají pouze online. Už více než 5 let v Bystřici budují a vylepšují kamerový systém. Stávajících 7 kamer umístili podle jednoduchého klíče na místa, kde se dají očekávat vandalské, případně trestné činy. Na náměstí tak dohlížejí 2 kamery, další jsou u atletického stadionu, u domu s pečovatelskou službou či na skateboardovém hřišti. Asi nejúčinnější a nejfunkčnější kamera je v průchodu z Masarykova náměstí směrem k poliklinice nebo k parkovišti, protože to je místo, kde je už několik let umístěna galerie dětských kreseb a ta trpí nájezdy vandalů. Stávající kamery pořídili bystřičtí ze svého za necelých 400 tisíc. V žádostech o dotace z ministerstva vnitra neuspěli. Teď žádají znovu a chtějí kamerami osadit další 4 lokality. U polikliniky, u ZZN, kde se schází mládež a bezdomovci. Další místo vytipovali na Starém městě, kde funguje noční bar, a pamatují i na lokalitu Lužánky, kde vyroste lanová stezka. Vzhledem k tomu, že to budou lana a dřevo, bude poměrně zranitelná, takže ji chceme chránit tímhletím způsobem. Z milionové investice může dotace činit maximálně 90%. Největší položkou není nákup kamer, ale pořízení záznamového zařízení. Obrázky ze 7 stávajících kamerových bodů jsou aktuálně volně přístupné na webu města. Radnice ale usiluje o dotaci na vybudování záznamového zařízení.
To by mělo být umístěno v budově městského úřadu, ale policie bude moci obrázky živě sledovat díky optické propojce. Navíc si bude moci vyžádat i starší záznamy pro případ dohledání a usvědčení případných vandalských či trestných činů. Jestli bychom nedostali dotaci, museli bychom mít vlastně na zastupitelstvo a jestli že by zastupitelstvo schválilo tuto částku, tak bychom šli do záznamového zařízení. V tomto případě by to už ale byla otázka příštího roku. Pokud dotace dopadne, budou v Bystřici proti nekalým projevům mít navrch už letos. Je to zejména kvůli výtržnictví, kvůli vandalismu. Tyto kamerové body jsou právě umístěny tak, abychom tomu předcházeli. Policie by navíc chtěla kamery umístit i na výjezdech z města. V dalších letech by tak ke stávajícím bodům mohly přibýt ještě další 3. V Novém Městě řeší městská policie neoprávněné parkování na vyhrazených místech. Ta jsou zpoplatněna a 90% prohřešků se tak řeší na popud majitelů, kteří nemohou svá místa využívat. Přestupek se trestá podle situace pokutou až 2000 korun nebo odtahem za rovný 1000. Jen za loňský rok nechala policie odtáhnout asi 25 aut. Většinou si myslím, že to je v podstatě to, že si ty značky nevšimnou. Jejich nepozornost, lhostejnost, pohodlnost, aby zaparkovali blíž svým bydlišti. Nové Město začalo svým občanům nabízet vyhrazené parkování počátkem roku 2012, ale za poplatek 400 měsíčně o ně nebyl velký zájem. V prosinci 2012 se poplatek snížil na polovinu a počet zájemců výrazně narostl, dnes jich je asi 60. Tímto způsobem lze vyhradit až čtvrtinu parkovacích míst v dané lokalitě a například na ulici Budovatelů je tato kapacita již vyčerpaná. Bystřické turistické a informační centrum přivítalo během loňského roku 15 431 návštěvníků. Mezi nimi se ukrývali i pracovníci agentury Czech Tourism, kteří v utajení prováděli kontrolní činnost. Hodnotili chování, vstřícnost a objem i kvalitu informací. Bystřičtí uspěli na výbornou, získali 99%. Za výborný výsledek se přitom považuje již zisk 80%. A pokračují další rychlé zprávy. Žďárský kamerový systém se opět rozroste. Nová kamera bude mapovat dění na křižovatce ulic Revoluční, Okružní, Libická a Komenského. Přes křižovatku u Orlovny projdou denně stovky dětí a radní doufají, že díky oku kamery se na nepřehledné křižovatce zvýší bezpečnost malých školáků. Milovníci běžek stále marně čekají na sníh. K dispozici je jim opět uměle zasněžený okruh Vysočina Arény, a to 10. a 13. února. Ostatní dny se zde konají další z dlouhé série závodů. Aktuální informace o Vysočina Aréně najdou příznivci běžkařského sportu na webu Nového Města. Městská policie ve Žďáře opět řešila parkování u relaxačního centra. Naposledy zde byly rozdány blokové pokuty za parkování v zákazu a na nespevněných plochách 5. února. Reportáž o situaci v této lokalitě pro vás připravujeme do některého z příštích zpravodajství. V úterý 4. února byla slavnostně otevřena výstava fotografií Pavla Rémara a keramiky Kateřiny Žákové na Staré radnici ve Žďáře. Reportáž z akce uvidíte v příštích Událostech v kultuře. Výstava je otevřena až do 2. března. Již 13. února se v přednáškovém sále Moučkova domu uskuteční přednáška Osudové osmičky 1938 a 1968. O osudových datech pohovoří doktor Martin Šikula. O 5 dní později pak Kateřina Doležalová přiblíží městečko Žďár v 16. století. Začátek akcí v 17 a 18 hodin. Žďárská radnice změnila pravidla internetové dotazovny. Nově se už nelze dotazovat starostky nebo místostarostů, pouze tajemníka nebo příslušných odborů. Představitele Žďáru lze kontaktovat mailem. Podle města museli většinu dotazů stejně řešit úředníci a odpověď limituje i počet znaků. Radnice časem změny vyhodnotí. Zatím s sebou nesou spíše negativní reakce občanů. V úterý byla ve Žďárském relaxačním centru slavnostně odhalena cedulka připomínající ocenění stavba roku kraje Vysočiny 2012. Vítězství v kategorii rekonstrukce získala především za vnitřní a venkovní jednolitost architektonického výrazu, barevnost a vlídnost interiéru. Hlavní architektonický návrh pochází z rukou inženýra architekta Jaroslava Ševčíka ze Zlína.
Gymnázia ve Žďáře i Novém Městě se v posledních dnech mohou pochlubit výraznými úspěchy svých studentů. Žďárští zabodovali na kolbišti sportovním, novoměští naopak v oblasti vědy a techniky. Čtveřice mladých sportovkyň se o posledním lednovém víkendu zúčastnila finálového kola prestižní basketbalové soutěže pro střední školy. Zúčastnili jsme se soutěže 3x3 středních škol do 18 let a byli jsme ve složení Leda Štěpánková, Kateřina Gregarová, Lucie Kopicová a já. Již samotným postupem do celorepublikového finále překonala děvčata očekávání. Hrála totiž v kategorii 6A a patřila k nejmladším. Výhodou pro ně byl především pravidelný trénink ve žďárském basketbalovém klubu. Nějak speciálně jsme se k tomu nepřipravovali, protože na tréninku často hrajeme vlastně 3x3 nebo 2x2. Ve finále nedali ostatním šanci. Z Jindřichova Hradce si domů odvezli vítězný pohár a vybojovali účast na celosvětovém mistrovství v čínském Pekingu. Věříme si, ale zase musíme uznat, že jsme hodně malé a vlastně ty týmy jsou většinou vysoké a hodně tam budou reprezentantky, tak se toho docela bojíme. V Číně budou děvčata opět nejmladší. A ať jde o mimořádnou příležitost, odlet na mistrovství ještě není jistý. Je to finančně docela náročné, ty letenky budou stát asi 60 tisíc, ale už nějaké sponzory zháníme, takže doufám, že si ženeme sponzory, protože je to docela podstatné. Výjimečný úspěch si připsali i studenti Novoměstského gymnázia. Martin Daněk a Tomáš Pleva byli zařazeni do studentského tréninkového centra Microsoftu. Centrum je program pro středoškolské studenty, kteří mají zájem zdokonalovat své znalosti v oblasti ICT. Uchazeči musí projít dvěma výběrovými koly. Měli jsme si vlastně připravit prezentaci o sobě, o tom, co nás zajímá. Tu jsme potom prezentovali před komisí, která byla složena na celostátním kole ze zaměstnanců Microsoftu. Část jsme říkali v angličtině, protože znalost jazyků je v informatice hodně důležitá. V celé republice nakonec uspěly 30 studentů. Ti nyní mají jedinečnou příležitost vzdělávat se po boku špičkových odborníků. V prvním roce se budeme učit hlavně kancelářské balíčky od Microsoft Office. V druhém roce si budeme muset vybrat, jestli se budeme soustředit spíše na programování nebo na sítě. A v třetím roce víceméně se pokračuje v tom samém, ale ještě se navíc učí třeba time management a různé takové prezentační schopnosti. Cílem projektu je výchova budoucích specialistů a vedoucích pracovníků se zaměřením na informační technologie, dále získání potřebné praxe a příprava pro absolvování mezinárodně uznávaných certifikací. V boji o nejvyšší příčky čekaly žďárské plemeny zápasy proti nejhorším celkům průběžné tabulky. O víkendu v 250 km vzdálené Bílině i bez několika opor hosté z Vysočiny dlouho těžili z dvoubrankového náskoku, ale odpor domácích zlomili až v závěrečné třetině 4 góly a vyhráli nakonec vysoko 6-1. Ve středu je na domácím ledě čekala předehrávka proti Milevsku. Roli favorita plnili žďárští i v bílých dresech jen v úvodu zápasu, kdy získali také dvoubrankový náskok. Potom se však v celku nepochopitelně přizpůsobili rozhrané hře soupeře, který ale dokázal trestat jejich hrubé chyby v obranné činnosti. Milevsko tak při těsném vedení Žďáru dlouho udržovalo naději na dobrý výsledek. Výsledkem byl ale hodně neurovnaný místy laxní hokej, který snad uspokojil téměř 600 diváků oboustranným brankostrojem a nakonec povinným vítězstvím Žďáru nad Milevskem v poměru 7-5. Za plameny skorovali dvakrát dítě, po jedné připojili Beneš, Kunstmiller, Kaňka, Staněk a Mann. Plameny jsou stále ve hře o první čtyřku, v dalších utkáních proti silnějším celkům Nymburku a Pelhřimovu budou ale muset hodně přidat. Ze začátku jsme sice dali 2 rychlé góly, ale soupeř na to dokázal rychle odpovědět a potom zjistili, že se s námi dá hrát, tak začali kousat a jak to s takovýma soupeřama bývá, tak nás zahnali do kouta. Protože se blíží playoff a takový chyb si v playoff nemůžeme dovolit. Trenér nás už před zápasem a pak i o přestávce nás upozorňoval, že ačkoliv aj povedem, tak prostě nesmíme soupeře podcenit, nedat mu prostě prostor, aby snížil a nenechat ho vlastně vstoupit do toho zápasu, jinak prostě on se bude snažit a bude kousat až do konce, jo? Protože on vlastně hraje o každý body, je poslední a jemu každý bod prostě hraje o tu záchranu tam, jo. Takže tam dneska bylo to vidět, že oni jakmile se dostali na dostřel, tak pak se to začalo tahat a byli jako velice nepříjemní.
Hlavními událostmi víkendových zápasů vesnické hokejové ligy byla 2/3 rozhodující utkání o tom, kdo se připojí k již jistým semifinalistům, tedy Světnovu a Ostrovu. Střetnutí Bohdalce s Písečným bylo dlouho velmi vyrovnané. Bohdalečtí v černých, Písečtí v zelených dresech. Sledovalo ho 300 diváků. Písečné mělo místy více ze hry, Bohdalecké ale dlouho držel brankář a tak nakonec Bohdalec zdolal Písečné nakonec 3-1. Škoda ty střely, že jsme nedali. Tam to byly samý plexy, samá síť, ale nakonec to dopadlo. To Písečný hraje velice dobře před bránou, my se tam spou. Solní brankáři, je to těžký proti ním chytat, tak to no. Druhý zápas Netínka z Přibyslaví, Znetínek hraje v červených dresech, nabídl také hodně dramatických okamžiků. Znetínští si nevěděli rady s obranou Přibyslavy, ta také vstoupila do třetí části s dvoubrankovým náskokem. Znetínek ale dokázal do závěrečné sirény srovnat a tak o postupujícím rozhodli samostatné nájezdy. V nich byla úspěšnější Přibyslav a tak se spolu s Ostrovem, Světnovem a Bohdalcem stala posledním čtvrtým semifinalistou. Psychicky podle mě to nezvládne. A vždycky se jakoby zhroutíme ještě, že výborně zachytal Karel Hájek, jináč to mohlo být úplně jinak. Nakonec se k nám přiklonilo štěstí a bylo to se štěstím, ale dopadlo to. Ale na to se nikdo neptá, no, pojedeme dál. Ač nám sportovní novinky pomyslně ukončily zpravodajství, vysílání pokračuje. Na programu jsou Události v kultuře. Mimo jiné se dozvíte, kdy bude položen základní kámen nového kulturního centra. Já vám za celý tým Televize Vysočina přeji hezký zbytek dne a někdy příště se těším na viděnou.